Dobrý den, moc krát děkuju, že jste přijal pozvání do našeho rozhovoru, moc si toho vážíme. A jako první bych začal, jaké byly vaše největší výzvy a úspěchy během působení ve funkci starosty? Výzvy a úspěchy. Tak určitě největší výzvy byly udělat něco s městem Vlašim, protože tady se do roku 2002 vlastně toho moc nezměnilo a my jsme měli trošku štěstí v tom, že začaly fungovat ty evropské fondy, evropské programy. Tak jsme se teda jako vehementně do toho pustili a musím říct, že jsme třeba v roce 2007 byli vyhodnocení jako co do počtu obyvatel jako město nejlépe čerpající evropské fondy. Jako. Víceméně jsme v tom pokračovali potom i v dalších letech. A musím říct, že do dnešního dne jsme získali z evropských, ale částečně i z českých finančních programů jsme získali víc než 1 miliardu korun. Jako. Myslím si, že se to na tom městě projevilo, protože jsme tady udělali spoustu jako obrovských projektů, který bychom bez vlastně té finanční podpory Evropy nebo České republiky nikdy v životě nemohli udělat. Jako rozpočet města by na to určitě nestačil. Jo, tak za ty největší můžu jmenovat třeba, já nevím, rekonstrukce vlastně všech náměstí, Žižkova, Palackého, Husova náměstí, můžu jmenovat rekonstrukce nádraží, můžu jmenovat rekonstrukce vlastně bývalé radnice na Městský dům dětí nový, jo, a potom spousta dalších. Jako první projekt vůbec, který jsme vlastně dělali, byla rekonstrukce domů sourozenců Roškotových na Spolkový dům, který funguje do dneška. A těch projektů bylo opravdu hodně. Myslím si, že se nám spousta věcí podařila. Já jsem si vždycky říkal, že až uděláme tohleto, tak už to bude jako všechno hotový, ale ono to nebude nikdy hotový. Jako pořád před náma stojí nějaký další nový výzvy. Dneska třeba máme největší problémy asi s parkováním ve městě, protože v těch 60. letech se tady prostě postavilo v centru města 12 vysokých paneláků a v té době byly v paneláku 4 auta, dneska jsou 2 auta v rodině, takže prostě ta situace s parkováním je dost náročná, ale budeme se to pořád snažit nějakým způsobem finančně adekvátním řešit. No. Dobře, děkuji moc krát. Dále jsem četl, že jste byl vlastně senátor i poslanec, tak jak se tyto práce liší od práce starosty? No tak liší se hodně, to musím říct. Jako, já jsem se dostal vlastně nejdřív do poslanecké sněmovny, takže musím říct, že jsem se dostal do takové té mlýnice politické, nejvyšší politiky, kde se teda opravdu bojuje. Jo, tam se prostě neodpouští žádný zaváhání, žádný nějaký takovej neadekvátní výrok, hned prostě se útočí. Dokonce bych řekl, že jako tam není ani výjimka, jak se říká, vracá se kudla v zádech a podobně. Jako jo. A musím říct, že ta práce v poslanecké sněmovně se mi moc nelíbila. Jako, jo. Bylo to opravdu ta vysoká politika není to příjemný. Pak jsem teda, bohu dík, se z poslanecké sněmovny přesunul do Senátu a tam naopak zase musím říct, že se mi ta práce líbila. Jo, protože ten Senát je samozřejmě také jako horní komora parlamentu, ale na druhou stranu je ta práce úplně jiná. To složení Senátu je úplně jiný a je to daný hlavně tím, že vlastně senátoři jsou voleni jako individuální osobnosti. Jo, už nepodléhají tolik nějaké stranické příslušnosti a hlavně stranické poslušnosti. To je hrozně velký rozdíl a
ty senátoři opravdu tam fungují podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a nikoli podle toho, co jim nařídí jejich stranický nejvyšší orgán. Takže ta práce mně se tam líbila, bavila mě. Byl jsem vlastně i členem výboru pro evropské záležitosti, jo, takže to bylo taky zajímavé, takže tam si myslím, že to byl přínos. A kolikrát jsme opravdu jako napravovali prostě zákony, které chodily ze sněmovny, a myslím si, že ten Senát, jak se někde říká, že by se mohl zrušit, tak si myslím, že je v naší republice opravdu důležitý a potřebný. Skrajku, teď bych se vrátil zpátky k městu a jaké jsou největší priority pro rozvoj města v následujících letech? No, tak těch priorit máme hodně, ale je to samozřejmě vždycky omezený financema. My v současné době vlastně vytváříme strategii rozvoje města na roky 2026 až 2035. Protože jsme vlastně měli tu první strategii, ta byla 2016 až 2025 a teď na dalších 10 let. Máme v té strategii prakticky všechno, co by se ve městě mohlo a mělo udělat. Ale jsou tam kolonky, vždycky ta poslední kolonka je financování a tam v mnoha těch kolonkách je vlastně napsáno dle možností dotací, protože zase jsou to věci, které bez dotací jako nepůjdou jen tak udělat. Ale z těch priorit, jak jsem říkal, hlavní prioritou je teď ještě pořád zvyšovat možnosti parkování ve městě. V současné době rekonstruujeme vlastně krytej bazén pod sportovní halou, vlastně celý ten suterén, kde by mělo vzniknout takové jako wellness centrum, jo, sauna, pární lázeň, nějaké výřivky, zvětšujeme bazén, asi o 4 metry se prodlužuje, bude už v antikoru, jo, takže je to opravdu nákladný a hlavně technicky náročný projekt. No, další potom priority, co tady máme, tak máme vyprojektovanou ještě novou jednu mateřskou školku dvoutřídní v areálu na Vorlině. Tam zatím teda máme projekt, dotáhneme to asi až k územnímu rozhodnutí a uvidíme, jak se bude vyvíjet situace ve školství, protože na jednu stranu byl schválený zákon, že my musíme vzít vlastně všechny 3letý děti do školky. Pokud se nějaké dítě 3leté nedostane, tak město bude povinno platit té rodině 5 000 korun měsíčně. Ale na druhou stranu, jak všichni víte, tak jako ta populační křivka jde docela strmě dolů, jo, že se třeba tady rodilo 130-150 tisíc dětí a v loňském roce se narodilo 84 tisíc dětí. Jo. Takže tohle je zase taková věc, kdy si říkáme, jestli vlastně ta školka bude potřeba. Na druhou stranu ji koncipujeme tak, že bude v areálu Vorlinské školy, takže pokud ji postavíme a přijdou roky třeba, kdy ty kapacity školek současných budou dostačující, tak ten objekt určitě využije základní škola. Jo, protože ta už dneska je taky docela jako kapacitně na hraně. No, dalším takovým projektem je parkovací dům tady pod Varšavanem, ale to, jak říkám, je otázka v dotací, protože během asi 4-5 let se zvýšily náklady na jedno parkovací místo z 200 000 na 500 000 minimálně. Jako. Dneska se dokonce staví parkovací domy, kde jedno místo stojí 1 000 000 korun. To jsou prostě strašné peníze. Takže pokud by se nám podařilo nějakým způsobem získat dotace, tak bychom se pustili do parkovacího domu pod Varšavanem, který by určitě tady v té centrální lokalitě hodně pomohl. Dalším takovou prioritou potom je lokalita bývalého letního kina,
kde bychom chtěli vybudovat takovou odpočinkovou zónu s atriem, s nějakýma prvkama, kde by prostě mohly maminky s dětma třeba v dopoledních hodinách pobývat a měl by tam být přístup i od zdola, od řeky. Do budoucna třeba bychom tam chtěli i v tom areálu, který je nad správou parku, mít třeba nějaký zvířata. Medvědi mi neprošli, ty už i dokonce zakázali teďko, takže to vypadá spíš na nějaký bíložravce, nějaký kozy nebo kamzíky nebo něco takového. Ale byla by to atraktivní záležitost, jako určitě pro to. No. Takže tohle to je taky další věc, kterou bychom chtěli udělat. A máme teď trochu bojujeme tady, protože každý město má svoje rozvojové plochy. Jsou to rozvojové plochy, jedna, která třeba na průmysl, máme průmyslovou zónu, vlastně, jak se jde na Pavlovice, naproti hřbitovu. A samozřejmě máme rozvojové plochy i pro bydlení, pro mladé rodiny, po čemž je dneska docela velká poptávka. Jo, takže na Vorlině tam prostě máme rozvojovou plochu, kde by město tam má 2 hektarové pozemky, kde bychom chtěli do budoucna vybudovat nějaké bytové domy. No a pak je tam jeden projekt developerský, kde by mělo vzniknout asi 40 rodinných domů. No a teď trošičku bojujeme s některými občany, protože tam jde o Vorlinskou alej, kterou oni chtějí zachovat, ale my samozřejmě do těch lokalit musíme nějakým způsobem umožnit dopravní dostupnost. Jo. Takže teď se dohadujeme s petenty, kteří podepsali nebo vytvořili petici na zachování aleje. Uvidíme, jak to zkrátka dopadne tohleto. No. To bydlení je taky, řekl bych, jednou z priorit. My máme na tu jeden pozemek máme studii, kde by mělo vzniknout asi 5 bytových domů, něco okolo 100 bytů. Teď chceme přejít teda do fáze projektu pro územní rozhodnutí, takže tam budeme pokračovat zkrátka. No a samozřejmě jednou z priorit posledních let jsou opravy komunikací. Jo. Tady letos by se měla začít vlastně dělat poslední výjezd s Vlašimi, to je směrem na Pavlovice, kde by mělo dojít k narovnání té komunikace. Vlastně měl by tam být vybudován nový chodník po pravé straně tak, aby lidé, kteří jdou na hřbitov, nemuseli vůbec přecházet silnici, samozřejmě osvětlení. Nejdříve půjde o vodovod, kanalizaci, plyn, který chceme dotáhnout vlastně do té průmyslové zóny, tak aby se tam mohli případní zájemci o nějaké pozemky pro své podnikání hlásit. Takže to jsou takové hlavní priority. A samozřejmě chceme pokračovat v opravě místních komunikací, účelových komunikací, chodníků a tak dále. V tom je nekonečná rezerva tady. Děkuju. Další otázku jsem měl. Co děláte proto, aby se mladí lidé v městě usazovali? Vy jste zmínil tu školku a dostupné bydlení. Děláte proto ještě něco? No, ono město toho zase v tomhle případě udělat až tolik nemůže. Samozřejmě musíme zajistit to, aby mladé rodiny, aby měly místa ve školce, aby měly místa ve škole. Máme tady 4 střední školy, které také podporujeme. Jo, samozřejmě je to potom i otázka pracovních příležitostí. Máme tady spousta podniků, dneska největší zaměstnavatel Selierka, že zaměstnává 1600 lidí, ale samozřejmě pro mnohé z těch mladých lidí, kteří mají ty obory, pro které tady to uplatnění nenajdou, tak se samozřejmě pohlížejí po nějaké lokalitě, kde by mohli být. Spousta lidí i dojíždí
Jo, nejsme zas tak daleko třeba od té Prahy, ale to, pokud jde o každodenní cestování, tak je to po té dálnici náročné. Prakticky, jo, ale říkám, snažíme se. Ono i ty podnikatele, s kterými dneska třeba diskutujeme, tak se v posledních letech strašně často vyjadřují, že vlastně nejsou lidi. Jo. Řemeslníka dneska do fabriky nebo do nějakého toho subjektu neseženete, ale nejenom řemeslníka, ale já to vidím třeba v našich technických službách. Jako sehnat opravdu zodpovědné, pracovité lidi na takový ty manuální práce, to je dneska strašný problém. Jo, my máme nízkou nezaměstnanost, i tady v okrese ještě Benešov skoro nejnižší v republice. A když nám úřad práce pošle seznam třeba uchazečů o práci, tak si nevyberete. Jo, my si ty lidi pozveme, ono jich přijde na prvních setkání 10, na druhý 3 a když mají nastoupit, jak nepřijde nikdo. Jo, takže v tomhletom směru je to poměrně velký problém a my bychom samozřejmě rádi, kdyby tady mladí lidé zůstávali, snažíme se pro ně vytvářet nějaké podmínky teda k bydlení, ale říkám, v některých oborech je tady udržet je opravdu těžký. No. Děkuju. Když jsme se právě bavili o tom průmyslu a o pracovních pozicích, tak jak si myslíte, že město reagovalo na aktuální ekonomické výzvy, ať už to byl třeba COVID v minulosti? Hejte, my jsme samozřejmě udělali opatření, které jsme udělat museli v rámci covidu, že jo, tam to dopadalo ani ne tak na město, ale dopadalo to na některé podnikatele, zejména třeba v pohostinství a tak dále. Tam, co byly zakázané, že jo, ty přístupy nebo srocování lidí a podobně. Ale jinak jako město si myslím, že jsme covid přežili celkem dobře. Samozřejmě došlo tady taky k nějakým úmrtím, jako já sám jsem třeba byl týden na kyslíku v Benešovské nemocnici, takže jsem měl taky na mále. Ale jako myslím jinak město, že covid přečkalo celkem po pořádku a že by to nějakým způsobem zasáhlo takovou tu ekonomiku ve městě nebo ty podnikatele, bych ani neřekl. Největší problém byl asi v tom pohostinství opravdu, ale ty ostatní firmy, které tady fungují, tak si myslím, že se vzpamatovali dobře a fungují dál. Nemám informace, že by to nějaká firma vyloženě odnesla krachem nebo nějakou jinou situací. Děkuji. Ještě bychom se rád vrátil k vašemu působení státu a v Poslanecké sněmovně. A jestli to nějak ovlivňuje vaše rozhodování na komunální úrovni? No, možná, že trošku, jo. Jako, já jsem se setkal v tom parlamentu hodně často s tím, že existují nějaký zákony, které fungují dobře. A pak se stane výjimka, nějaká 1, 2 výjimky se stane něco, že prostě ten zákon se třeba překročí nebo podobně a okamžitě následuje novela zákona, která fakt jako nemá velký smysl, jako jo. Prostě hned se něco začíná měnit, protože tamhle jeden pitomec něco udělal a on se mění zákon. Proto já třeba, když jsme byli v Anglii, tak tam říkali, že anglický parlament prostě mění během roku, dělá třeba 40 až 50 novel zákonů. U nás se jich mění přes 300 ročně, jako, což je šílený. A potom je i v té legislativě chaos, jako jo, protože ty právníci, když mají pojmout všechny tyhle ty změny, se fakt musí specializovat na nějaký čistě jenom oblasti, jako, protože to pojmout všechno nejde. Jo, a
řekl bych, že si někdy zaplevelujeme prostě ty zákoníky takovým způsobem, že se v tom těžko potom někdo už dokáže orientovat. Jo? Takže já bych vždycky jsem byl pro to, aby zákon byl jednoduchý, jasný, prostě český člověk umí hodně, co si budeme povídat. Jako. Já jsem vždycky říkal, když v Evropě, když Evropská komise vymyslí nějaký zákon, já jsem vždycky říkal, aplikujte ho nejdřív v České republice a uvidíte, kde máte ty mezery, jako, jo, protože český člověk vám to obejde, český člověk s tím dokáže vyčůrat nějak a tak dále. Takže to je taková věc, ale jinak co se týče ovlivňování, tak já už dneska taky trošičku vím, když přichází nějaký zákon. Teď třeba se hodně mluvilo o těch nepedagogických pracovnících, jo. A já už jsem v únoru jsem říkal, hele, nedělejte s tím nic zatím, jestli uděláme jenom takovou finanční analýzu, nebudeme zatím nic řešit, protože jak znám parlament, tak ono se to nestihne, budou volby, bude se tam bojovat, bude se obstruhovat a tak dále, jako jo, nechte to zatím bejt. Teďkon řekli, že teda to bude od ledna, jestli to bude od ledna, protože přijde nová vláda zase po volbách a tak dále, jo. Takže jsou s těma volbama jsou vždycky takový zmatky trošku, takže uvidíme, jak to s nepedagogickými pracovníkama bude. No. Víte, jaká je ekonomická situace státu? Prostě máme každoročně schodkový rozpočet přes 300 miliard. Jo, ten stát se zadlužuje a je to těžký prostě, no. Já nejsem z toho jako kritizovat vždycky tu vládu, jako jo, protože vím, jak je to náročný, vím, jak každý minister prostě chce co nejvíc peněz, jako nehledě na to, jestli se má šetřit nebo ne, chce prostě pro ten svůj rezort peníze a těžko se budeme dostávat na nějaký vyrovnaný rozpočet, jako zvlášť. Vemte si jenom třeba, takhle, já si myslím, že to nepůjde bez toho, aniž by se nezvýšily daně. Bez zvýšení daní to prostě nepůjde. Jo, vemte si, že dneska prostě jenom třeba důchody stojí 500 miliard, jako, což je 30% rozpočtu. Teď to bude do budoucna, to bude ještě samozřejmě výše, jo, protože je tady zákonná valorizace důchodů, což je v pořádku, jo, a budou se ty náklady neustále zvyšovat. Teď se mluví o zvýšení financí do armády, do zbrojení, že jo, tak dále. Takže je to prostě náročný. Ale musím říct, že tady jako to město má prostě jinou funkci, jiný priority. Jediný, co se ho týká, tak jsou dopady vlastně některých těch zákonů, který na nás dopadají. Jako jo, a to samozřejmě řešit musíme, ale bude to náročný. No. Víte, ta situace dneska, když vezmete, že já nevím, po 75 letech v Evropě je zase válka, tak je to prostě hrozný, protože my se dostáváme do situace, kdy budeme dávat prostě třeba 200 miliard ročně do zbrojení, aby byl mír. Jo, to je prostě paradox. My budeme zbrojit, aby byl mír. Ale nikdo neřekne, pojďte odzbrojit, aby byl mír. Jako, pojďte zničit zbraně, vykašlem se na to. Ne, my musíme prostě chrastit zbraněma, aby si ten druhej, který taky chrastí zbraněma, aby si nebyl jistý, že prostě bude silnější. No. To je prostě největší paradox a největší zlo současného světa, bych řekl. Děkuju. Jak se zmiňovalo, že budou volby, tak plánujete vy v budoucnu ještě nějaký další krok v politice?
bez komentáře. Dobře. Já nevím, ale ty volby budou příští rok, komunální volby. Určitě nechci kandidovat už někam do sněmovny, to určitě ne. A komunální volby budou příští rok. A jestli budu kandidovat, to zatím nechávám ještě prostě na dalším rozhodnutí, protože je to rok a půl a víte co, v mém věku se za rok a půl může stát spousta věcí. Takže to zatím nechávám otevřený. Ale určitě jinde než jako ve městě bych se angažovat nechtěl. Já jsem ještě vlastně teďkon zastupitel Středočeského kraje, což je, myslím, taky docela dobrá pozice, protože vím, co se tady v tom kraji děje, jaký jsou zase možnosti a podobně. Takže to je funkce taková navíc, ale dá se to zvládnout, protože ty zastupitelstva jsou vlastně, já nevím, 5krát do roka. Takže to je celkem v pořádku. Ale do vrcholné politiky už jako se vracet nehodlám. Dobře. A poslední otázku mám. Co byste poradil mladým lidem, kteří uvažují o vstupu do veřejného života? Ať to zkusí. Ať to zkusí, jako jo. Já vždycky, víte co, nám tady vždycky lidi spíš nadávají, jako jo. Když se něco povede, tak se to považuje za normální. Takže pochvaly těch je jak šafránu, jako jo. Ale když se náhodou něco nepovede, tak toho nadávání, toho je mraky. To oni umějí dneska na těch sociálních sítích. Já to vůbec nečtu třeba, jo. Já na sociální sítě nechodím, protože to už bych se musel zbláznit, jako jo. Ale takhle to je prostě. Když se něco povede, tak je to normální, v pořádku. Když se něco nepovede, tak jsme za pitomce, ale já vždycky říkám, tak si to pojďte zkusit, jo. Takový ty, nemyslím nějaký ty hospodský, ty, co ničemu nerozumí, ale všechno kritizujou. Ale určitě mezi mladýma lidma je spousta chytrých, šikovných, rozumných lidí, kteří by do těch veřejných funkcí mohli jako zasáhnout. A myslím si, že by to bylo dobrý, jako opravdu by to bylo dobrý. Já konec konců taky říkám, že třeba dneska nevím, jestli ještě budu chtít nějakým způsobem se angažovat, ale taky už jako si říkám, že by prostě ty mladší zase měli jít dopředu. Proto taky třeba na kandidáce plánujeme opravdu zase nějak trošičku to tam obměňovat a ty mladí lidi posouvat dopředu, aby se dostali do těch orgánů, kde se rozhoduje a podobně. Protože je to potřeba prostě. Dobře, moc krát děkuju, to je všechno. Moc krát děkujem za rozhovor. Nemáte zač.